Ahoj, jmenuji se Jaromír Bělunek a rád bych vám v rychlosti ukázal něco o mých masážích a rybičkách Gara Rufa. A jako první si probereme masáže. Mými masérskými tahy dokáží najít příčinu vaší bolesti a pěkně vás odblokovat. Uvolnit svalové napětí, které vás trápí. Jsem tu pro klienty, co potřebují jen vypnout ze svého stresového života, potřebují zapomenout na problémy, vyprázdnit hlavu a příjemně se zrelaxovat. Ale pojďme teď k těm nejčastějším problémům. 90% z vás trpí bolestmi v hrudní a bederní oblasti. Mezi lopatkama a trapézama se tvoří blokace, které znemožňují pohyb hlavy, táhlou bolest přes krk až do hlavy, rukou, někdy i vznikají migrény a spoustu dalších příznaků. Na tyhle takzvané spouštětě platí jen opravdu dobré masérské ruce. I v bederní oblasti je třeba vědět, kam sáhnout a dá se to krásně všecko povolit. Přijďte vyzkoušet, jsem tady pro vás, jde přece o vaše zdraví a já vám chci pomoci. Určitě ještě doporučuji masáž celého těla, je to velmi příjemné a maximálně vás zrelaxuje. Tak a to bylo všecko o mých masážích a jdem se mrknout na rybičky. Moje rybičky Gara Rufa léčí téměř všechny kožní nemoci. Pocházejí z tureckých termálních pramenů, kde žijí ve 40stupňové vodě. Tyhle rybičky, takzvané doktor, vám pomohou od lupenky přes ekzémy, popraskany pat, bradavic, otlaku a kuřích ok. Ožďubují odumřelé částečky kůže, mají vliv na krevní oběh a totálně vás zrelaxují a zbaví veškerých stresů a psychických problémů. A pokud máte jakékoliv dotazy ohledně rybiček nebo masáží, opravdu neváhejte, zavolejte mi, já vám vše velmi rád vysvětlím.